It's the kind of beat that go. Já jsem smrt. Co? Nemáme zájem. Me, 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 only me, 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 sexy. Jedu na koni. Ježišmarja! Jedu na koni. Jedu na koni. Už nejsem volná. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Co pak, debile, bojíš se? Ona je blondýna. A čím to začíná? Jabko, hej! Hej, Jabko! Hej! Jabko! Hej, Jabko! Hej, Jabko! Je koniec a to bolí. Vstávat, vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Si kočka a perfektně urobená. I came in like a wrecking ball. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně. Tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. Už mi nevolej, nech mě být. Tsunami. Keď jazdíme my, každý darmo šlap minžuje.